Budoucí manželé, nedočkavé nevěsty a každý, kdo sní o dokonalé svatbě, měl jedinečnou možnost najít všechno, co souvisí se svatbou pod jednou střechou. Letošní druhý ročník svatební mánie připravili organizátoři v ryze americkém stylu. To se týkalo jak expozice, tak i hostů, kteří vystoupili v doprovodném programu. Návštěvník měl možnost vidět módní přehlídky, měli jsme tu hosty z Ameriky, The Jackson Singers, který zpívají gospelovou muziku, takže úžasný zážitek pro návštěvníky. Modelky suverénně a snoblesou předvedly nejnovější trendy svatebních salonů, ale jak se asi budou cítit, až budou jednou nevěstami doopravdy? Tak to si myslím, že určitě nervozita se dostaví, protože to musí být všechno perfektní, dokonalý, takže určitě to přijde. Jak jste se cítil mezi tolika krásnými nevěstami? Cítil jsem se naprosto úžasně jako ryba ve vodě. A našel byste si tady svoji vyvolenou? Určitě, vzal bych si všechny. Svatební mánie se zařadila mezi ojedinělé akce nejen v Liberci, ale i v celém regionu. Zákazníci a široká veřejnost se zde mohli inspirovat nebo si třeba jen tak zpestřit víkend a popřemýšlet, jak by asi měla vypadat jejich vysněná svatba. Z Libereckého domu kultury Jana Dvořáková, televize RTM.